Ty nejlepší videa, co by vás měli ohromit za poslední týden. Tohle je rentgen z letišní kontroly, kdy kočka omylem vlezla do kufru. Oni si toho nevšimli, zjistili to až na letišti. A nebojte, kočka je prý v pořádku. Možná si říkáte, proč vám teď ukazuju nudný stolní fotbálek. Plot twist. Celý ten fotbálek je udělaný z čokolády. A mám to jako hrát nebo jíst. Nevím, co bych dělal radši. Vlastně vím, sežral bych to. Tohle bývala hnusná zastávka, nějaký umělec si překreslil jako obývák do Sims. Proč všichni ty sprejeři, co běhají venku, nemůžou dělat něco takového? Potom by byl svět mnohem hezčí místo. Další umělec kreslí světlem a dlouhou expozicí na foťáku. A to, co on dokáže, vypadá neskutečně. To není možný. Miluju to. No a nakonec tady máme opět trošku sněhu. Tohle je dvoudenní timelapse sněhový vánice. To kolik toho napadlo, to je neskutečný. Prosím, ať aspoň jednou v roce se něco takového stane v Česku. A ty silničáři, dislike. Čus.